Takže čaute lidi, vítám vás u nového videa. Bohužel měl jsem zaracha, jo, takže proto takhle dlouho nevyšlo video. Já vám strašně moc děkuju, protože jsme u minulého videa dali přes 200 zhlédnutí. 200 zhlédnutí. To je pro mě strašně moc, já vám strašně moc děkuju. Takže fakt vám moc děkuju a ještě se omlouvám, že dlouho nevycházely videa. Měl jsem zaracha, dneska jedině můžu a pak už zase nebudu moc. Uvidím na jak dlouho, ale počítejte s tím, že zase dlouho asi nebudu vydávat videa. Je to kvůli toho, že začala škola a nemám teď moc času. Teďka budeme psat hodně pololetek, jestli víte, co to je. A budu se muset učit, takže nebudu mít čas na natáčení videa. No, takže já bych začal 1v1. Ještě bych se podíval, co... jo, můžeme se podívat, co mám v Daily Shopu. Čekat. A jo, tady. Nice, W. Tak, já se podívám, co tady máme to. OK. To si můžeme teďka zkusit. A to je jenom na 3v3 a... Bylo tam 1v1? Oh. Čekat. Jo. Tak. Zase si budu muset dávat bacha, jak dlouho natáčím. Ať to nedopadne jak minule, kdy jsem natočil 17-minutové video a nešlo to vydat. A pak mi došlo vlastně, že nesmí mít videa dlouhé přes 15 minut, když jsem to... Já už jsem kdysi natáčel na YouTube, asi před 2 rokama. Já jsem nějak 80 odběratelů. Jo a taky jsme získali strašně moc 12 odběratelů, myslím. Nějak tak, nebo 7, teď nevím. Strašně vám děkuju taky za to. Kámo. A vidím, že vás Rivals baví. Takže to mi tež budete moct napsat do komentářů. Já moc děkuju týpečkovi, který mi do komentářů napsal, že mám dobré videa. A napsal mi, že moc nejdu slyšet. To možná bude z toho důvodu, že jsem minule měl mikrofon docela, dalo by se říct, já mám sluchátka a já tam mám mikrofon. A já jsem měl ten mikrofon jakoby víc od sebe, takže fakt mě tam možná šlo málo slyšet, za to se omlouvám. A to... omlouvám se teda. Dali jsme 1 kill, máme 1 point. A doufám, že mi týpeček nedá headku. Yes. Tak. Škoda, ani 50. Týpeček taky zkouší dagersky, to nevadí. Můžeme, hej jo lidi, někdy udělám video, teď dnes zrovna, protože já mám zrovna až teď mě to napadlo, takže někdy až třeba za týden zase vydám video, já nevím, teďka je prostě škola, já si strašně omlouvám, já teď nemám vůbec čas, a do příštího videa můžu udělat video, že napište mi na komentáři, co mám si zahrát za zbraně, jo? Že to, co mi napíšete, tak já budu hrát. Takže třeba mi napíšete, ať hraju... kámo!
Tak to bylo mega close. Třeba mi napíšete, ať hraju snipu, daggersky, třeba... No, já vám potom ukážu, co má za zbraně, jo? A podle toho... No, chápete. Jo, já moc neumím vysvětlovat, takže sorry. Kamo, kamo, to byla taká headka málem. Jo, takže sorry. Mám brachu v pokoji, takže kdybyste něco za mnou slyšeli, tak to bude on. Počkej. Jo, a taky ještě důvod, že jsem minule moc možná nešel slyšet, tak jsem to natáčel večer a jsem se snažil být co nejvíce potichu. Takže to ještě tam. A yes, dal jsem to. Takže nice. Jdeme 1v1 znova. Máme jeden win streak. Já bych teďka zkusil úplně ten, já se podívám, jak dlouho natáčím. Kamo, už 6 minut? No nic, kamo. Tak já kamo, tak rychle. No nic. Já to můžu potom sestříhat, jo? Kamo, arena jako, jo, takže můžete se teď podívat na všechny moje zbraně. Tady si beru asi assault rifle, exoganu, toto a medkit. OK, tak ten je dobrý. Tak. Je tak ten je moc dobrý, kámo. Já zkusím též nůž, jo. Jako nechci být copyright, ale zkusím to jenom, jo. Oho, 40. Já nevím, kde týpeček je, ten tu kámo všude lítá. Yes. Yes, tak. To půjde. Yes! Nice, kámo. Já už možná vím, jaká na něho taktika bude dobrá. OK. Teď mě jedině asi zachrání. Yes! Tak. Hej, tak to byly úplně největší misi, co jsem asi kdy udělal. Takže tak. Hej, já zkusím crossbow. Kamo, ona je strašně GG toxic. Já už nevím, co jsem chtěl říct. No jo, vím, ale nevím, jak se to řekne. Jo, strašně přesná. Pro mě aspoň, no. Ale kamo, já arenu třeba vůbec neumím, takže tohle kolo 100% prohraju. Jaj, tak to se mi teda povedlo. OK, OK, vyhrál týpeček, já se jenom podívám. Jo, ještě dáme poslední kolo. Sorry, sám nevím. No, to je jedno. Dívám se do daily. Já mám škoda, že už odstranili to. GG, to zase ten samý týpeček. Já dám asi... Kámo, GG. Hej jo, RPGčko, to jsem říkal, že je dobré na tuhle mapu. Kamo, Moloto, to jsem nehrál tež tak dlouho. Hej, tak to bylo tak těsné. Hej, teď jsem měl pocit, že mě kamo... Yes, 60.
A on mi dal stejnou headku. Kam mě by zajímalo, kde se ti lidi to vždycky úplně naučí dávat ty headky. Jako, to musí mít strašný aim. Ne jakože špatný, ale dobrý, strašně dobrý. Dělej, prosím. Kámo, tak to bylo tak close. Kámo, co to má za zbraň, ale borec? Kámo, 5 hapek jsem měl. 5 hapek. A já jsem... Hej, Burst Rifle, to jsem hrál v posledním videu, ale to by mě to zajímalo. OK. OK. Kamo, karambit, tam bych teď strašně chtěl. Sakra, to nevyšlo. GG. Já mám jakou zbraň jsem nehrál dlouho. Kámo, tohle. Ale to je taká strašná zbraň. Hej, tak teď jsem mu mohl... Viděli jste, jak tam stál, ne? Yes! Hej. Oh! Hej, to je dobré. Jej! OK, to jsem sněl trošku trapně. Já ženu. Jej! Tak. Taky mis. Kamo, také misy prostě. No nic. Taky mis prostě. Taky mis. Yes! Hej, to je ale mega dobrá na to. OK. Kámo. Tak nic. Ale lepší skoro, no. OK, tak já tohle video už ukončím. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, můžete dát like a odběr. Ještě jednou děkuju moc za tolik zhlédnutí. A zatím... Jo, a ještě mi napište do komentářů, jaké mám hrát teda zbraně, jo. Tak zatím, čau.